ta arena je krásná, je to jeden z nejmodernějších vlastně. A my jsme ještě tam hráli, co já jsem tam hrál, tak ještě to nebylo úplně ideální všechno, ale určitě je to příjemný hrát v takovéhle hale. Navíc okolo vyrostlo spousta nových budov a obchodňáků a baráků a myslím si, že do mistrovství světa ještě přibude. Kolem hokeje ty lidi jsou tady úplně jiný, než v Rusku to bylo, v Rusku jsou taky příjemnější. A je tady hlavně hlad po tom hokeji, jako ty diváci tady hodně na to chodí, na všechny ty sporty, nejenom na hokej. Ty lidi jsou trošku i mentalitou trošku jiný než vyloženě v Rusku a to se odráží na té atmosféře, kde bych řekl, že tady ty fanoušci jsou docela i hluční. Tak ono, když přijde 17 000 diváků, tak i kdyby nějak moc neřvali, tak ta atmosféra bude.